print screen ví. A tak print screen ti někdo nevěří, to řekne, to je Photoshop, a když tam vidí běhat dvě Anny, vole. Kamo, fresh nuts. Fucking no, competitive a dvě Anny, vole. Kamo, ale oni, ne, ale oni k tomu vyhrávají, vole, protože ta Anty je fucking OP. No oni, co to fucking hexe, že jo? Začít nahrávat, tak easy clap. Kamo, ty dvě Anny tam. Like, what the fuck? To fuck bullshit tohle. Ty vole, no tak to jsem ještě nevím. Vlevo, vlevo je Roadhog, zpátky, štěpy. Roadhog má wallhack, vole, a oni si nahackovali Anu. Kam, ale to jsem ještě neviděl, že by byl tak, měli takovejhle hack. Zabijíme ho? Nebo spíš ho. Aha, what the fuck? Ne, štěpika si utekl, ty vole, teď tady máš round. Na. Já jsem neutekl, když já jsem byl před tebou. To je píča. No ale ty jsi tak zabil. Kdokoliv, tady hýle. Kouba, že slípla mě. Slípla mě jedna z těch dvou an. Kámo, to je třeba extrémní poděl. Point, rychle. Někdo, kdokoliv, kdokoliv, point. No. Zniče, volpe. Do toho peku. Jenom doufám. Jo! Jo! Ty vole, jdu chcát.